Dneska ideme reagovať na Mattyho, takže dobrejte si nejakú dobrú mňamku a ideme sa pustiť do videa. Předpokládám, že každému z vás už se někdy stal nějaký úraz. Ať už jste si třeba zlomili ruku, popálili se ožhavou pánev, pořezali se o nůž a nebo jste si rozseknuli čelo o hrob. Ano, můj kamarád si rozsekl čelo o hrob. Každopádně, dneska vám povím příběh o tom, jak jsem kvůli jednomu takovému úrazu beze srandy málem umřel. A těsně mě zachránila jen jedna jediná věc. Jinak pokud mě ještě neznáte, tak se jmenuji Matty. No a dal jsem si takový cíl, že se za 300 000 odběratelů odhalím. Takže budu moc rád, pokud mi pomůžete tento cíl splnit. Prvá animácia, OK? Abychom se vůbec dostali k tomu, jak jsem málem umřel, tak na to musíme jít hezky od začátku. Můj příběh začíná, když jsem byl ještě malý otravný kid a bylo mi teprve 10 let. Bydlel jsem sice v menším městě, ale do školy jsem chodil do vedlejší vesnice, jelikož tam zároveň bydlela moje babička, takže jsem k babičce mohl chodit po škole vždycky na oběd. Každopádně, na kraji té vesnice se nacházel takový menší kopec, na kterém stál chátrající opuštěný barák. A když jste se kohokoliv z vesnice na tento dům zeptali, tak vám odpověděl zhruba něco takového. Dobrý den, prosím vás, nevíte, co se stalo v tamtom hezkém domečku na kopci a proč je teďka opuštěný? Tož ty myslíš ten starý opuštěný barák, ve kterém se před 60 lety oběsil malíř a teď se z toho domu každou noc ozývají divné zvuky? Vyhýbej se tomu místu oblůkem a ať tě ani nenapadne tam chodit. Ta vaša mladá generace by pořád dělala jenom problémy. Oh my god, bro. To dobré. Děkuju, tak já zas jdu. Nashledanou. Jednoduše se o tomto domě ve vesnici vyprávěly různé pověsti a každý se tomu místu vyhýbal. No a pak tady bylo moje 10leté já. Děsivé zvuky a duchové? Tak to musím prozkoumat. Ano, malý Matty, to zní fakt jako skvělý nápad. No a tak jsem teda začal plánovat, jak se do toho opuštěného baráku dostat. Mělo to ale takový menší zádrhel. Za prvé jsem se bál jít sám, jelikož mi bylo teprve 10 let. No a za druhé jsem se tam potřeboval nějak dostat, což bylo možné jenom odpoledne po škole, protože mamka mě vždycky večer vyzvedla a jeli jsme od babičky zpátky do mého rodného města, které bylo od toho opuštěného domu vzdálené asi 12 kilometrů. Nakonec jsem se rozhodl, že vyčkám na takový den, až budu mít po škole u babičky volné odpoledne a budu vědět, že si mě mamka dojede vyzvednout až někdy během večera. Což znamená, že budu mít spoustu času tenhle plán zrealizovat. Pořád jsem ale neměl nikoho, s kým bych se do toho domu mohl podívat. Respektive byl tu ještě můj nejlepší kamarád ze třídy, se kterým už jsme nějaké ty šílenosti zrealizovali. Hej kámo, mě už ta škola úplně štve. Co kdybychom postavili tank? Co to zase napadlo? Přece nemůžeme postavit tank? Vždyť je nám 10 let, jak bychom asi měli postavit tank a ještě kvůli tomu půjdeme do vězení. Měl bych mu to nějak domluvit. Hej kámo, ty jsi úplný genius. Hele, tak co kdybychom rozebrali tu starou Felicii od tvého taťky a potom z těch dílů, co nám zbydou, tak postavíme ten tank? Jo kámo, hej, to je mega dobrý nápad a potom s tím tankem přijedeme hezky ke škole a budeme si tam klást podmínky. No, samozřejmě jsme ten plán nikdy nezrealizovali, ale plánovali jsme a mysleli to vážně docela dlouho. Každopádně, když jsem se svého nejlepšího kamaráda zkoušel nějak nepřímo zeptat, jestli by do průzkumu opuštěného domu nešel se mnou, tak to vypadalo nějak takhle. Hele, víš, jak tady máte kousek ten opuštěný dům? No a co s ním? Jen jsem si tak přemýšlel, jak by vypadalo, kdyby se tam někdo šel podívat. Hej, tam bych se nikdy nepodíval, vůbec nechápu, proč by tam někdo chtěl. Říká se, že ten dům je prokletý a ozývají se tam divné zvuky. Hele, nech to radši být, musíme vymyslet, jak postavíme ten tank. Chcel postaviť tank. No, s tím nejlepším kamarádem to jednoduše nešlo, jenže co teď? Byl jsem ten klasický divný introvert, který měl jenom jednoho dobrého kamaráda a to bylo tak všechno. Musel jsem prostě chtě nechtě vymyslet něco jiného. Naštěstí jsem měl ve třídě ještě jednoho takového spolužáka, u kterého jsem 100% věděl, že by do toho šel. Problém byl, že se jednalo o takového toho klasického naegovaného frajírka, no a já jsem tady tyhle typy nikdy neměl rád. Bohužel jsem ale neměl úplně na výběr a tak jsem se nakonec rozhodl zeptat jeho. Budeme mu říkat třeba Anton. Čus, Antone, hej, mám takový nápad. Chtěl jsem se podívat do toho starého děsivého domu na kopci, o kterém všichni mluví, ale nikdo do toho nejde se mnou. Tak jsem si říkal, jestli bys třeba nechtěl. Řekni mi kdy a kde a půjdeme na to. Takže dobré. Tak co kdybychom se třeba v pondělí po škole sešli pod kopcem a vyjdeme jenom nahoru k tomu domu? Brácho, to zní dobře, ale co když v tom domě někoho opravdu najdeme? Neměli bychom si přece jenom vzít něco na obranu? No, nakonec jsme si vzali jenom takový ten malinkatý švýcarský nožík. Já vážně nevím, co jsme si mysleli. Každopádně můj ďábelský plán byl tímto skoro hotový, takže se teďka můžeme přesunout o několik dní později na ten osudný den, kdy jsme byli s Antonem domluvení překonat svůj strach a prozkoumat ten legendární
legendární děsivý dům, o kterém se ve vesnici tak mluvilo. Tam dal Akorát se tu Minecraftovou opět vesnici. vyskytl menší problém. Musel jsem si totiž vymyslet nějakou výmluvu, kterou babičce řeknu, aby se o našem geniálním plánu nedozvěděla. Babi, my se s kámošem půjdeme projet na kole a nazbíráme ty třešně, abys mohla upéct tu buchtu, jo? Nebudete tomu věřit, ale tohle mi opravdu prošlo. Takže jsem si z garáže vytáhl svoje staré kolo, na kterém jsem si připadal jako absolutní gangster. Od babičky jsem dostal pořádnou svačinu na cestu a mohl jsem vyrazit. Shodou náhod bydlel Anton ve stejné ulici jako moje babička, takže jsme se u Antona rovnou potkali. Tak co, máš všechno, co potřebujem? Jasný, brácho, můžem klidně vyrazit. Já takové výpravy dělám každý druhý den, víš jak. OK, možná nakonec Anton nebyl až takovej dobrý nápad. O 30 minut později. Hej kámo, to nevypadá úplně přívětivě. Ale prosím tě, moc se toho bojíš, to bude úplně v pohodě, brácho. Tady hrál Anton ještě velkého frajírka, ale stačilo, abychom vstoupili ke dveřím onoho opuštěného domu a vypadal nějak takhle. Co kdybys šel první? Další video dají part 2. A toto bolo všetko a sice nie je celé video, ale napíš mi do komentáru, či by si chcel ďalšie takéto video a čau.